Pane místopředsedo, děkuji za slovo. Pana ministra tady nevidím. Musím teda říct, že já jsem smolař, protože já mám interpelace písemné, ústní, vesměs vždycky na ministry, kteří tady nejsou. Tak možná příště si na začátku toho čtvrtka počkám, kdo je omluven, a pak budu dávat interpelace na ty, co tady na ministry, kteří tady jsou přítomní, ale pak ta interpelace nebude mít tu autentičnost a aktuálnost. V tomhle tom případě já si teda počkám na písemné vyhotovení z Ministerstva pro místní rozvoj. O co jde? Jde o velmi častý dotaz právě v dnešní době, kdy se po lidech chce, aby šetřili, tak existuje vyhláška Ministerstva pro místní rozvoj číslo 269/2015, která vlastně říká, že se to zprůměrovává tak, že když šetříte moc, tak zaplatíte, myslím teďka teplo, tak zaplatíte 80% průměru toho domu nebo toho vchodu. Když je to naopak hodně, tak ten horní limit je 200%, takže se pohybuje mezi 80 a 200%. A na mě se obraceli lidé, a to nejenom v kampani, jak to jde do souladu s tím, že se chce po lidech, aby šetřili, ale zároveň, když šetří moc, tak se jim to stejně zvýší do té výše 80% průměru toho domu. A ten můj dotaz je prostý. Ve své době to asi nějaký smysl mělo z hlediska nějaké větší spravedlnosti. Já jsem se na to díval, na to odůvodnění tehdy z roce 2015, a to tenkrát tomu říkalo nezdravé šetření, když se vůbec netopí, tak tam vznikají plísně v těch bytech, poškozuje to tu nemovitost, a to i ty veřejné prostory. Ale jestli by nestálo za to tohleto v současné situaci čas změnit a zaktualizovat. Čas, děkuju. Pane poslanče, děkuju, čili chápu, že to tak, že jste interpelaci načetl a pan ministr vám v souladu s jednacím řádem odpoví do 30 dnů. Tak, děkuju.